zdějiště té minulé velké ceny v rámci svého poháru České pojišťovny. Dvojice Tersier a Nicole Polášková. Tak samozřejmě doufám, že to tak dopadne, když musím se přiznat, že teď se tak trochu nejenže spráká nad rozvickým kolbištěm, ale i bude svědomí, není úplně čisté, protože ty dvě slibované dvojice pořád nepřichází. Tak já opravdu doufám. Doufejme, každopádně sledujeme dvojici Tersier a Nicole Polášková. Jak jsem říkal, do Hořovic to mají hodně daleko. A Frenštátské kolbiště hostilo velkou cenu před 14 dny, pokud se nemýlím. Tak poslední otázka. Já si to špík zapamátám. Ale kombinace drží, chybí poslední dvě překážky do cíle a dvojice by mohla postoupit do rozeskakování. Jdeme dál. A probudila se i hořovická tribuna. Já si myslím, že diváci hořovických jsou opravdu velmi, velmi dobří a že podpoří a zpříjemní jezdcům i sobotní.